Zkusil jsem držet na 7 dní carnivore dietu, abych si sám na sobě vyzkoušel, jaký to doopravdy je a zjistil, co se stane s mým tělem v rámci formy, jak se změní moje váha, jak se mě bude cvičit ve fitku a jak se obecně na tyhle na první pohled šílený a extrémní dietě budu opravdu cítit. Carnivore dieta je v poslední době populární mezi lidma, co chtějí vyzkoušet extrémní diety na hubnutí anebo v rámci zlepšení zdraví. Sem tam ji zahlídnu u známých sportovců, jako je například Tristan Lee, který byl známý ultra shredded postavou ve velmi mladém věku, anebo i teďka například Eddie Hall, kterýho jste určitě mohli vidět zvedat šílených 500 kg na mrtvej tah. Ten teďka drží tuhle dietu, protože chce rychle zhubnout, ale zároveň chce udržet sílu a mít dobrou energii. Opravdu to řekl. Úplně v pohodě, jako Eddie jsem na 10 000 kalorií opravdu nebyl. Původně jsem tuhle dietu chtěl pořádně se vším všudy otestovat na 30 dní. Těšil jsem se a chtěl jsem tomu opravdu dát šanci a udělat to fakt pořádně. A jako čekal jsem, že to nebude úplně snadný, ale netušil jsem ani trošku, jaký peklo to doopravdy bude. Carnivore se skládá převážně z živočišných produktů, to znamená tučný bílkoviny, tučný zdroje, masa, ryby, másla a podobně. To doma bohužel moc nemám, takže musíme nejdřív vyrazit na pořádný nákup a během toho vám vysvětlím pravidla hry. Tahle dieta je založená na předpokladu, že se naši předci živili převážně masitou stravou a lidský tělo je proto optimálně přizpůsobený tomu přijímat výživu pouze z živočišných zdrojů. Tvrdí se, že eliminace rostlinných potravin může zmírnit některé zdravotní potíže, včetně zánětů, autoimunních onemocnění a nebo nás může zbavit trávicích potíží. Jak už jsem řekl na začátku videa, carnivore dieta je způsob stravování, při kterým jíme jenom potraviny živočišního původu. Povolené potraviny pro nás jsou teda hlavně maso, jako například hovězí, vepřový, jehněčí, kuřecí, krutí a podobně. Ryby a mořské plody, jako například losos, makrela, tuňák, sardinky, krevety, vajíčka vařený, smažený, míchaný nebo jak je libo. Mléčné výrobky, což hlavně budou tvrdý sýry, živočišné tuky jako máslo, sádlo a ghee. Potom jsou tady orgány jako játra, ledviny a srdce, které jsou právě bohaté na živiny, na které bychom měli dát pozor. Zároveň je tady i želatina a vývary, například kostní vývary pro doplnění kolagenu a minerálů. Znamená to, že teda v téhle dietě nejsou povoleny žádný sacharidy, jelikož všechny pocházejí z rostlinných zdrojů. Veškeré kalorie teda pocházejí z živočišných tuků a bílkovin. No, bude to hodně zajímavý týden. To jdeme na to. Zvážil jsem se na lačno, uložil pár výkonů ve fitku, abych věděl, co porovnávat a je čas na snídaní. Den jedna začíná, startujeme v 5 hodin ráno a začněme snídaněj. Co jiného si dát k snídani, než pořádnej 300 gramovej rump steak, udělaný na pánvi, na másle a který jsem potom dal na 4 až 6 minut do trouby, aby všechna ty vole ta šťáva zůstala v něm. Každopádně nic lepšího, než podobná snídaň mi napadla. Nebo například sejr? Takovou nějakou kostičku, malinkou, ne, 150-200 gramů sejra. No prostě ty možnosti v tomhle týdnu budou absolutně úžasný a strašně se na to těším. Tak já to jdu vychutnat ten svůj výtvor, no. A few minutes later. A little longer than a few minutes later. Moje kašičky mě vyhovovaly malinko líp, ale jinak je dobrý teda. Trošičku žužlavý a ještě to nemám vychytaný, ale jinak se mi to docela povedlo. Máte rádi stejky? Věřím, že jo, ale k snídaní? Obecně to bude pro mě velký nezvyk, protože já jsem sacharidový typ a jsem zvyklý mít minimální příjem tuku, to znamená třeba aktuálně 60 gramů za den a v dietě nemám problém být na 30 gramech. A sacharidy teďka byly v okolo 550-600. Když jsem si včera dával dokupy jídelníček na 4000 kalorií, s tím, že budu mít teda 300 bílkovin stejně jako předtím, ale 0 sacharidu, tak mě k tomu vyšlo 300 až 330 gramů tuku a to si tak jako nějak neumím představit. To bude masakr. Na co budu muset dát pozor v průběhu testu, jsou elektrolyty, vitamíny a minerály. Protože bez ovoce, zeleniny to bude podle mě hodně špatný a osekaný, protože většinou pro mě byl tohle právě ten hlavní zdroj vitamínů, minerálů a elektrolytů. Takže budu muset určitě zvýšit dávky úplně všude. Zařadil jsem teda teďka multivitamin, který normálně úplně tolik neberu. D3
A i když Dčka si zrovna myslím, že z vepřového masa a sádla bude kotel, takže Dčko škrtám. 100% bude potřeba zařadit kupu Cčka, hořčíku a draslíku, protože tohle jsou ty hlavní věci, které se nacházejí v ovoci a zelenině, která nebude. Nebudu zapomínat ani na omega 3, protože nakonec těch ryb nebylo tolik, kolik jsem původně chtěl. Na moje Titanu supláče můžeš mrknout na e-shopu na fitnessdk.cz. Číslo 2 a hnedka se mě tady dostal do ruky další problém, který je víceméně úplně jasný. V dietě potřebujeme mít pod kontrolou množství bílkovin, sacharidů a tuku, ať je to jakákoliv dieta. Když budeme teďka mít spoustu tuku, což chceme, ale potřebujeme to zase mít pod nějakou kontrolou. To znamená, že když si dáme 250 gramů masa, víme, že cirka bílkoviny splníme a svět se nezblázní. Každopádně, jestli v těch 250 gramech bude 10 nebo 15 gramů tuku nebo 20 gramů tuku, je velký rozdíl. A to znamená, že když si vezmu tehle ten kus masa, i když je to vlastně úplně stejná vepřová lopatka, tak tehle ten kus bude mít 100% jiný množství tuku, protože je to celkem hezký maso, oproti tomuhle kousku, který je šíleně prorostlý. Takže hnedka nám vzniká takovej problém, že nedokážeme na tyhle dietě pravděpodobně mít úplně přesně pod kontrolou množství tuku, což pro většinu diet by mělo být velmi důležitý. Budu se s tím muset zkusit nějak poprat, no a zapojit trošku představivost a improvizovat. Lidi, jsem už po čtvrtým jídle a nějak mě začíná z toho úplně být blbě, tyvo, mám chuť se jít vybrit, takže se přiznávám, že jsem trošičku čítnul, nevím prostě proč, ale mám chuť, že potřebuju něco svěžího a tyvo, teď jak jsem koukal na to vyblitý úplně máslo v celém tom jídle, tyvo, prostě mě z toho fakt úplně šouflo. Takže doufám, že se to trošičku zlepší, že je to jenom takový vedlejší produkt toho, že nejsem opravdu na to zvyklý, mám pocit, že to tím opravdu zachráním, takže se omlouvám, no, hnedka v prvním dnu podvádím. Mezi největší výhody bývá rychlý hubnutí. Hodně lidí tvrdí, že carnivore dieta je velmi rychlá na hubnutí, protože tělo vstupuje do ketózy a spaluje tuky místo sacharidů. Já jsem v rámci nabírací fáze a chci to zkusit vlastně udržet pro tehle ten test a bejt v kalorickém surplusu. Benefity ketózy jsou lepší spalování tuku, když jste v deficitu, protože berete líp energii z tukových zásob a někdo se cítí na tom i víc energický a má lepší náladu, menší výkyv energie. Může mít i menší hlad díky lepší funkci hormonu leptin a můžete zároveň i snižovat záněty v těle. Měl by se zlepšit i cholesterol, triglyceridy a mělo by se nám i malinko líp myslet a u někoho je i lepší fyzický výkon. Tělo, když se dostane ale do ketózy a někomu to třeba nesedí a není na to zvyklé, může cítit únavu, zápach z úst a někdy může pocítit něco jako i ketoflu nebo v tomhle případě carnivore flu, což je takový podobný pocit, jako když dostáváte chřipku. Já si pamatuju, že jsem vnímal často i takový zvýšený bušení srdce, což mě pak znervózňovalo a spalo se mě na to malinko hůř. Já teda zatím tyhle příznaky vůbec necítím. Tukot srdce pro tehle týden byl v pohodě, možná malinko jenom jednou, třeba ve druhý den, ale jinak se cítím celkem v pohodě. Já prostě nevím, hele, já se snažím najít, udělat něco hezkýho, rozumného. Prostě už se jenom podívám tady na tu lžičku toho másla extra navíc, na to bílý, na tom vepřovým, tyvo, a mě prostě z toho je blbě, tyvo. Já vím, že tohle bych neměl, ale já úplně potřebuju něco svěžího. Fakt se mě z toho zvedá kufr už jenom, když jsem to vyndal na stůl, než jsem to začal dělat. Já vím, že kdybych měl sežrat 300 gramů lososa, tak od půlky už bleju. Proto jsem to zkusil nějak rozdělit, rozkouskovat. Já prostě nevím. A proč si to poleváš tím máslem na to ještě? Mě bylo ještě blbějc. No, protože potřebuju ty kalorie. Tyvogo, já ani v tomhle nemám ten předepsaný počet kalorií, který bych měl do sebe dostat, bych tam měl mít ještě asi třikrát víc toho másla. Že ten prostě losos nemá dostatek tuku v sobě, ta makrela jako furt taky ne. To leda tak ta anglická slanina, kde je těch tak 20 gramů bílkovin na 40 gramů tuku, tak to je skoro ten poměr, co potřebuji. Prostě já potřebuji na každý jídlo 60 gramů bílkovin a 60 gramů tuku. 60 gramů tuku. Fakt se mě zvedá kufr. Mě úplně z toho cítím, jak to jabko tam potřebuješ. No. Já taky. Musím tomu ještě dát šanci, prostě nechci to ještě vzdát. Jak dlouho to máš měsíc? Půl roku to chci testovat. Můžete mi někdo vysvětlit, jak mám tohle počítat? Kalorie, kolik to má bílkovin, tuku?
Já na to se docela těším. Jako já upřímně jako na všechno se těším. Já jsem do celého tohohle videa šel s tím, že se na to opravdu těším a jsem zvědavý, jaký to bude. Protože když se na to podívám, tak já mám pocit, že by mě to chutnalo. Jenom já mám prostě pocit, že to nezvládnu dotáhnout na těch svých 4000 kalorií, abych opravdu měl nějaký reálný pokus, nějaký reálný test na to celé porovnání a já opravdu prostě budu muset skočit, já nevím, na chvíli do diety, na nějakých 2500 kalorií, kde budu moct vyhodit těch debilní lžičky celého másla a myslím si, že potom to bude úplně v pohodě. Posledních 5 roků jsem měl každý den proteinovou kaši k snídaní s medem, vločkama, banánem. Podívejte se, jak je to divný vedle sebe a jaký rozdíl je třeba i v té velikosti porce, která je víceméně kaloricky stejná. Mezi nejlepší snídaně jsem si ale nakonec v průběhu vychytal, že mě asi nejvíc seděly vajíčka. Buď holí, nebo třeba se sejrem, případně trochu slaniny. Doplnil jsem občas tuky v podobě másla ghee. To jsou podle mě i takový nejnormálnější varianty, které běžně v dietě používají i moje klienti, protože to ráno jde připravit velmi rychle a chutná to dobře. Zkoušel jsem i proteiny, i když proteinové přípravky naši předci asi jako úplně neměli, ale jinak je to živočišný produkt. Používal jsem kasein, ISO, CFMko a k tomu jsem jako zdroj tuku jednou zkusil smetanu, což byla chyba, malinko mě to prostřelilo a dá se potom používat i máslo ghee. Normální lidi, když můžou, tak můžou použít třeba například i kokosový olej. Jednou jsem dokonce měl i klobásky a to bylo fajn. Byl jsem zvědavý, jak na tom třeba bude například cukr v krvi. Bez sacharidů by měl být určitě mnohem stabilnější, žádný velký spajky cukru v krvi po rychlých sacharidech. A spoustě lidem to určitě bude sedět, což sám znám z práce se svýma klientama, protože s nima často zkouším škrtat sacharidy pryč, abych viděl, jak zareagují. Někomu to sice nesedí, ale někdo je na tom potom o mnoho lepší. Dokonce jsme už několikrát taky i snížili dávky inzulínu a opravdu velmi dobře cukr v krvi stabilizovali. Většinou to sedí lidem, kteří jsou trošku takový spíš obézní a často to sedí i holkám. Cítí se potom opravdu nejen zdravější, ale i líp skoro ve všech aspektech v rámci všech věcí, co dělají přes celý den. No, já jsem se zase celý týden měřil a kontroloval jsem si výsledky a víceméně celý den byla hladina cukru 2 hodiny po jídle stabilní. Pohybovala se mezi 5 až 6, kde limit cukru u zdravých osob je 7,8. Upřímně jsem ale čekal ty hodnoty ještě malinko nižší, protože víceméně podobné hodnoty jsem měl i na testu, kde jsem jedl hodně sacharidů, které byly zařazený v ovoci. Pořád to ale byly sacharidy. Je vidět, že samostatné bílkoviny s tukem i tak umí tyhle ty hodnoty zvýšit. Myslel jsem si, že budu frajer, ne? A že konečně si dám nějakýho pořádného sejra po dlouhý době a že doženu kalorie, ty voro, něčím dobrým, co furt, na co furt koukám v lednice u manželky, no a to zase taky není, že? To nemůžu použít, protože to prostě není živočišný zdroj tuku. Tahle dieta prostě nechce, abych se vrátil, ty vogo, do svých mladých krásných let, kdy jsem bagroval rohlíky s roztaveným sejrem politejma tatarkou. Prostě ne. Už když jsem byl nakupovat na startu, tak jsem chtěl normálně poslat nějaký rybičky do sebe, kromě obyčejného lososa a makrely, a měl jsem chuť zrovna na rybičky v rajčatový omáčce, o kterých po každý chodíme, říkám si good, teď je ten čas. A pak jsem si uvědomil, že ne, je tam totiž kapánek rajčat a oliváče, to nemůžu. Vypadá to docela podobně, ne? Lidi, chtěl jsem vám říct, že jedna z nevýhod tyhle diety je, že musíte na dobro udělat pápa všem sacharidům, ovoce, pečivo, všechny přílohy, všechny opravdu rostlinné věci, které, jak jste viděli, celkem failují v průběhu celého videa. No a když jsem vám tohle jako bych chtěl říct, že vám bude lítat huba, budou vás honit chutě, tak ono to vlastně ani není pravda, protože mě je zatím ze všeho tak špatně, že ani bych si to nedal. Ne, to bude dobrý. Mám už pár nápadů, čím to odstraním. Zítra si to potvrdím a dám vám vědět, jak vyhraju a zvítězím nad Carnivore dietou. Vyrazil jsem na trénink spodní části těla, kde jsem měl na začátek zvedat dřepy. Měl to být víceméně lehký týden. Na tyči jsem
místo klasický tyče použil safety bar, abych si trošičku ulevil mým loktům, který mě celkem trápí. A dle mýho plánování jsem měl mít opravdu lehký týden, měl jsem tam mít 230 kg, který bych měl zvedat víceméně bez problému na jedničky, a měl jsem tam o 10 kg ještě méně, než bych měl mít, a bylo to velmi, velmi těžký. Takže i síla pocitově určitě menší, což je samozřejmě logický. Zatím ze mě stále mizí ještě ty sacharidy, přidávám tam tuky a tělo bude v takovém tom režimu, kdy vlastně vůbec neví, co se děje, z čeho má čerpat, na co se má adaptovat a čemu se má přizpůsobit. Schodil jsem potom na 180, dal jsem si 5 opakování, ty taky měly být víceméně v klidu s rezervou 3 až 4 a bylo to určitě náročný, a pak jsem vlastně pokračoval klasicky v tréninku, kde jsem cvičil aduktory, abduktory, cvičil jsem lehce stehinka a tam bylo vidět, že opravdu i na předkopy jsem slabej, pump tam nebyl téměř žádnej. Přešel jsem potom ještě na záda, kde mohl jsem mít opravdu o 30% menší váhy společně s horším pumpem, takže výkony a pocit špatný, ale dle očekávání. Ještě jedna věc jsem zapomněl, už od rána mě začíná tíkat v oko a trošičku tvář, i když vlastně beru extra 300 mg hořčíku a 3 nebo 4 tablety draslíku s hořčíkem. Takže pravděpodobně budu muset zkusit asi ještě přisolit a navýšit draslík. Zkusím navýšit hořčík přibližně na 500 mg. Uvidíme, jak to bude vypadat, jestli se to stabilizuje. V tyhle dietě chybí určitě mnoho důležitých mikroživin, hlavně vitamíny z rostlinných zdrojů, jako jsou teda C-čko, E-čko a potom ale i vláknina, která je podle mě jedna z nejdůležitějších věcí, která mě osobně pomáhá detoxifikovat tělo a tím pádem udržovat například játra mnohem zdravější, než jsem jednu dobu měl. Osobně bych měl dlouhodobě z toho malinko strach, kdybych držel tuhle dietu, i když jsem samozřejmě v minulosti viděl odborné přednášky, že naše tělo vlákninu nepotřebuje, což je vlastně i pointa tyhle diety, ale já jsem v minulosti poznal, že opak je spíš pravdou. Je možný, že to nefungovalo, protože jsem byl na ovoci a na zelenině a nebyl jsem úplně přímo v ketóze. Třeba to je ten klíč. Vláknina by se teďka například mohla doplnit pomocí psyllia, nebo například mám doma i vločky nory či jablečnou vlákninu. Jsou to ale rostlinné věci, které bychom teda teoreticky zase na tyhle dietě neměli. Někteří lidi tvrdí, že odstranění vlákniny a rostlinných látek jim pomohlo zlepšit střevní potíže jako IBS anebo nadýmání, což 100% potvrzuju, protože plynatost už v tuhle dobu byla kompletně pryč. Opravdu za celý týden jsem si prdnul ty vodou asi tak normálně jedenkrát, oproti asi tak přibližně 150 prdům za týden. Chtěl bych říct, že si dělám každý den poctivě křížky do svého deníčku, ale tohle číslo jsem jenom pořád. Jediný den byl problém, kdy mě to malinko nevyšlo, protože jsem do snídaně zkusil k proteinu přidat 100 gramů tučné smetany, abych splnil kalorie. Pro lepší pocit jsem ale zařadil kefír, což je fermentovaný mléčný výrobek, abych podpořil střevní mikroflóru díky probiotikům. I když vlastně tahle věc neobsahuje vlákninu, o který se tady bavíme, tak může přispět ke zdraví střev. Viděl jsem jednoho zahraničního týpka, který se jmenuje Dr. Paul Saladino, který kombinuje carnivore s ovocem. Což mně přijde fajn kombinace, která by vyřešila spoustu věcí v rámci toho mýho strachu o vlákninu. Doporučoval tuhle dietu, protože v mládí měl astma a spoustu šílených kožních problémů a až vlastně tahle dieta mu asi v 5. nebo 6. roce pomohla se uzdravit a žít konečně jako normální člověk, když všechny prášky a doktoři selhali. The reason I started that was because of my eczema. Eczema is like this itchy, bumpy rash, and it was on my knees and my elbows, and I just got kind of fed up. So I did my own sort of ultra elimination diet of just meat, which is very extreme, and it really helped the eczema. My parents are both super loving and super smart, and never did they realize that my asthma and eczema, those two things go together, could have been related to the foods I was eating as a kid. And I don't think everybody needs to eat like me. I just think that this way of eating is a good framework as a start. Historically, humans have always eaten the whole animal. They don't cut off all this fat, they don't cut off all this connective tissue, they're gonna eat all this. Shodou okolností i jedna moje kamarádka, která má malýho kluka, který vlastně už odmala trpí úplně šílenýma vyrážkama, ta se sama nakonec dopracovala asi po milionech rad a typů, triků od všech možných, že vlastně to její dítě musí jíst pouze maso a ovoce a nic jiného. A začal se na tom zlepšovat. Je podle mě opravdu důležitý mít otevřenou mysl v těle těch věcech v rámci všech našich diet a možností. Neříkám určitě, že vím všechno, že jsem dokonalej, všechno jsem zažil, ale snažím se prostě poznávat věci a za tu moji praxi kouče už asi za 12 let, co to dělám a točení videí na YouTube a podobných testů, jsem prostě zažil hodně. A věřím tomu, že stejný pravidla a Google informace vždycky na všechny platit nebudou a je možný nakonec cokoliv. Pokud bys teda v rámci nějakého správného tréninku, správné diety chtěl
pomoct a chtěl by se dostat společně do formy a být ale taky třeba i zdravější, tak se mrkni ke mně na aleslamka.cz/online-trenér a budu se těšit na spolupráci. Když už jsme tady u toho, myslím si, že jsme dlouho neměli žádnou soutěž, takže pokud bys chtěl od spuštění tohohle z toho videjka na 4 dny, tady máš odkaz, hážu ho i dolů jako připnutý komentář. Běž si zasoutěžit, stačí se pouze přihlásit a potom vyberu za 4 dny jednoho výherce, kterýmu se ozvu a pošlu mu dárkový poukaz, který můžeš použít sám, anebo ho můžeš někomu věnovat, nebo si ho nechat i pod stromeček. Můj původní plán pro tohle video byl 30-denní test. Na začátku jsem si zašel opravdu na krevní testy, abych udělal právě něco pořádného a ukázal vám, jestli mi opravdu ty játra, ledviny ukážou horší hodnoty, anebo naopak. A taky, jak moc se zlepší, anebo zhorší cholesterol. Protože mě to jako opravdu strašně zajímalo a chtěl jsem to sám pro sebe vědět, pro své klienty a chtěl jsem to ukázat i vám. Nejenom, že si něco přečtem na internetu, ale... bohužel to lidi nedokážu. Poslední dny mám křeče a úplně tiky v ksichtě, ve svalech, v celém těle. Cítím se strašně slabej, musím brát 6 nebo 7 tablet hořčíku a dalších 5 až 7 tablet hořčíku s draslíkem, abych to vůbec srovnal. Přitom solím až. Cítím se slabej v kloubech, bolej mě kolena, lokty, je to nepříjemný. Po stránce energie... přes den ve fitku a zasycení jsem jakoby úplně v pohodě, necítím se mrtvej tak, jak bych čekal po vysazení sacharidů. Bílkoviny mě třeba krásně zasytějí, žádný chutě na nic nemám, což je víceméně fajn, ale pak je tu prostě opravdu ten hlavní důvod, proč jsem skončil na 7 dnech a nedotáhnu to do konce. Nedokážu udržet potřebný příjem kalorií, je mě zle, je mě opravdu, se omlouvám, ale je mě prostě nablití úplně celý den. Bolí mě břicho, cítím se úplně díky tomu opravdu non-stop celý den od začátku tohohle testu strašně. Můj oblíbený losos. Zjistil jsem, že najednou ho nemůžu ani cejtit na 3 metry a jenom když jsem ho viděl na talíři, jak jsem málem pobyl. Když se snažím dohnat kalorie máslem nebo sádlem, nebo jenom tučným vepřovým hovězím a nebo tukem na tom mase, tak je to fakt strašně moc tuku a jenom to vidím a cítím a je mě z toho šoufl, chce se mě zracet a potom jídle mě fakt normálně x hodin bolí břicho. Prkni třeba tady na ty játra, když jsem si dělal paštiku. Musel jsem tam hodit 70-gramovou kupu sádla na jedno jídlo, aby to vyšlo. Takže jako Eddie Hall fakt nejsem, fakt to nechápu. Sedělo by mě to krásně, kdybych byl v dietě, měl jsem 2500 nebo 3000 kalorií a nemusel prostě přidávat ty tuční lžíce masa navíc a nemusel tam mít úplně ty nejšílenější ultratučný kousky na masu. Výborně mě chutnalo a vyhovovalo například jíst vajíčka, sejry. Jenže to já nemůžu, protože vím, že při větším množství jsem na to tak nějak trošičku alergický a moje záda a můj ksicht by byl jeden velký beďar. Byl to fakt těžký a nepříjemný týden jenom kvůli tomuhle. A jenom kvůli tomu prostě nemůžu zůstat na tyhle dietě díl, dotáhnout to do konce a vyzkoušet a opravdu otestovat i další ty krevní testy a nechat tělo i stabilizovat, abych opravdu poznal, jestli ta síla v tom fitku se zlepší nebo zhorší. V pátý den carnivore diety byl trénink vrchní části těla a musím říct, že tam vysvítali takový zrnka naděje, že to jako bude fakt docela dobrý, protože jsem měl na čince na bench press 140 kg a očekával jsem, že zvednu přibližně tak 3 opakování a bude to moje smrt. A já jsem dokázal zvládnout 2 série na 5 opakování. Dá se říct, že to bylo okolo takový ty mý, nebo spíš možná i nad očekávání, co bych opravdu mohl zvládnout. Zbytek tréninku byl celkem pěkně napumpovaný, i když nemám žádný sacharidy. Každopádně tam bylo trošičku znát, že jak ubíhal ten trénink, tak od poloviny tréninku mě hodně rychle začínala už docházet šťáva. Dnešní 6. den jsem dělal mrtvý tahy, dokázal jsem zvládnout 260 kg na 5 opakování, ale už když jsem se zahříval nahoru, tak jsem se cítil zničený, cítil jsem se unavený, cítil jsem se slabý a měl jsem z toho takový divný zvláštní pocit, protože to všechny, každá série měla být pocitově mnohem lepší, aspoň tak o 15-20 kg. Těch 260 kg byla tam rezerva, nebylo to nakonec tak hrozný, ale pocitově to zase bylo těžší, než bych čekal, podobně jako na dřepy, které byly na začátku tohohle tréninku. Zbytek tréninku na záda nebyl moc napumpovaný, bylo to takový průměrný, takže žádná katastrofa, ale žádná silná hitparáda. Takže bych mohl hodnotit celý tenhle ten týden všech výkonů neutrálně, až spíš trošičku negativní po silové stránce na spodek těla, což jsou vlastně sumo mrtvý tahy i dřepy. Chtělo by to pravděpodobně možná víc času, ale...
Ještě než to nacukrujem a ukážem si, jak to bude vypadat po srovnání, tak vám lehce a rychle shrnu celý týden tohodle mýho pokusu na carnivore dietě, který původně měl být na 30 dní. Chtěl jsem držet nabírací režim a měl jsem ideálně mít 300 gramů bílkovin, žádnej sacharid a přibližně 330 gramů tuku, aby to sedělo. Zhnusili se mi některý dny mých nejoblíbenějších jídel a bylo by non-stop zle z extra přidaných tuku, abych dokázal ty kalorie splnit. Bolelo mě břicho, chtělo se mi zvracet, jen když jsem se na to jídlo podíval a pomyslel, kdybych byl v dietě na 2,5 tisících kalorií, věřím, že by to byla pohodička. Váha na začátku byla 100,5 kg nalačno a po týdnu nabírací fáze byla na 98,5. Forma se pohledově zlepšila. Pustila se voda z podkoží, neměl jsem tolik nateklý kotníky, zlepšila se separace, byly vidět víc žíly, což mě trošku překvapilo. Svaly byly ale prázdnější, bylo to takový mrtvý, což zase na druhou stranu je pochopitelné. Akné na zádech zůstalo přibližně stejný, malinko se zhoršilo, ale žádná úplně šílená katastrofa, který jsem se upřímně trošičku bál. Ale bylo to zase díky tomu, že jsem to prostě nepřehnal s těma vajíčkama a sejrama. Nafouknutej jsem nebyl, plynatost nebyla perfektní. Vyprazňování bylo obden, což je logický, že když nežereš žádný velký porce masa a jídla a nedáváš do sebe žádný bordel, tak prostě není co kadit, že jo. Moč byla celý týden průhlednější a čistší, než jsem u sebe snad kdy v životě viděl. Očekával jsem carnivore flu příznaky a nezažil jsem víceméně vůbec žádný. Jenom cirka druhý den jsem měl malinko zvýšený tlukot, když jsem tady ležel na gauči a tak mě to trošičku nervovalo, ale jinak pohodička. Spalo se mě a usínalo krásně oproti předchozím zkušenostem na běžný keto dietě. Musím říct, že oproti normální dietě jsem spal tvrdě a nechodil jsem tak často čůrat přes noc a každý den se mě tyjo zdali dlouhý sny. Tak nějaký blbiny už nevím, že si nepamatujete, ale to je opravdu celkem zajímavá zkušenost, protože mě se normálně sny moc nezdají. Probouzel jsem se ale oproti klasice ve správný čas, ale unavenější, jak kdybych potřeboval ještě extra 2 hodiny spát na 10. Cukr v krvi byl stabilní okolo 5-6, ale čekal jsem upřímně, že bude kapánek nižší. Tlak krve na startu byl 133 na 72 a klidovej tep 87. Po týdnu carnivore diety bych očekával obecné snížení, ale šlo to přitom kousek nahoru na 139 na 80 a tep 92. Velmi omezená rozmanitost diety mě nijak nevadila. Jsem co by kulturista zvyklý, ale možná to bylo tím, že mě pořád bylo blbě a neměl jsem chuť nad ničím vůbec přemýšlet. Měl jsem v obličeji tiky, křeče, musel jsem jíst tuny extra hořčíku i draslíku a dalších vitaminů, abych to zkoušel dohnat a necítil se slabý v kloubech a tak nějak obecně divně. Obecně mám dost suchou kůži. Myslel jsem, že je to právě proto, že třeba nejím v normální dietě moc tuku, takže to teďka pořádně namastím. A ono ne, ty vado. Byl jsem ještě víc suchý na holeních, na rukách. A manželka na mě koukala ještě hůř než obvykle. Za mě tehle týden byl zajímavý. Hodně extrémní a bohužel hodně nepříjemný. Věřím, že to někomu může vyhovovat a může to mít svoje benefity. Můžete to vyzkoušet sami a poznat svoje tělo, jak jsem to zkusil já sám. Za mě to vhodná dieta pro většinu lidí úplně není. Vyhnout by se jí měli radši těhotné ženy a děti, anebo lidi s problémovými ledvinama. Já se cítil blbě a pro mě to opravdu bohužel není, i když jsem tajně doufal, že najdu něco, co by pro mě mohlo být super. Teďka se jde spinkat a zítra to pořádně nacukruju a jsem zvědavý, jak se opticky změní nacukrovaná forma za 2 dny. Chceš to vidět? Jdem na to. Týden bez sacharidů, lidi. Těším se, jak moje tělo zareaguje. A koukám, že zareagovalo tím, že lžička spadla do celé kašičky. Měl jsem připravenou kaši ze 150 gramů rýže a medu, banán, 55 gramů isoproteinu. Pak jsem šel klasicky pracovat, do toho jsem měl s prvníma dvěma jídlama kafíčka. Kafe mimochodem pomáhá rychleji vstřebávat a ukládat sacharidy do glykogenu. Jako další dvě jídla jsem musel dodělat kuřecí srdce, který jsem nestihnul bohužel v mý carnivore dietě sníst, takže to bylo 400 gramů masa, 400 gramů rýže společně s jablíčkem a ananasem. Ta čerstvost mě chyběla. Na cvičení tam pošleme elektrolyty, MOVIT, esenciální aminokyseliny a sacharidy. Chyběl mě hodně draslík, hořčík i sodík, takže žádný sraní. Ať to pořádně lítá a ať to doženem všechno. Vůbec to nekouří, koukám. To jsem možná trošku posral. K tomu jsem samozřejmě nesměl zapomenout na kreatin, aby se pořádně doplňovalo ATPčko do svalu a bral jsem na 3x 3 gramy denně s jídlama. Po třetím jídle jsme si dali takový krátký hovor, protože se snažíme s jedním týpkem rebrandovat celou naši značku suplementů Titanus, ať to všechno sedne od barvy po písmo i po novej cool vzhled. No a potom vlastně musím spěchat honem do mýho wellness koutku. A teďka je úplně nejhorší ze všeho, že já vlastně po cvičení nikdy nevím, co mám dělat dřív, sakra, mě to hrozně sere. Nevím vždycky, jestli mám skočit do výřivky, nebo ty vodo, jestli mám skočit do ledové vody, anebo ty vogo, jestli sebou stříhnu do mý nový sauny. To je fakt dilema. Je to dilema. To by chtěl mít každý. Hrozně mě to sere.
Co byste si vybrali vy? Já vím, co byste si určitě nevybrali. To mě bolí, lidi. To mě bolí. Výřivku má nejradši moje dcerka Tivogo a já jsem stejně největší fanda sauny, sakra. Tak se mějte hezky, musím se připravit na jídlo číslo 4. Čtvrtý jídlo jsem teda nedaleko úplně moc karbapový, musel jsem nějak dojíst všechny ty sejry, co mi zbyly, že jo, a tak jsem si udělal tuhle krásnou kejdu po dlouhý době. Poslední jídlo dne byla kašička zase, stejně jako ráno. No a druhý den byl úplně víceméně podobný. Prostě kaše, rejže, k tomu nějaký maso, ovoce, kafíčka, hodně vody a málo soli, abych se nezalil. Každý den z těch dvou dní jsem byl přibližně na 280 gramech bílkovin, 50 tucích a 750 sacharidů, cirka 4600 kalorií. A břicho mě lidi vůbec nebolelo a špatně mě taky vůbec nebylo. Cítil jsem se plnej, ale krásně. Myslím si, že to budu celkem plnit ještě další dva dny, ale váha, která na začátku byla na 98,5 kg, se za dva dny cukrování pohla na tohle krásné číslo. Ranní forma je pocitově příjemnější, plnější, živější a je to prostě lepší. Je tam samozřejmě trošičku víc vody v podkoží v mým očku, což je samozřejmý, ale vrací se mě síla. Tiky křeče z mýho obličeje zmizely a musím opravdu říct, že tohle to byl zajímavý test. Děkuju za všechny lajky, komenty, sdílení. Mě vědět, co vás překvapilo úplně nejvíc, co vás bavilo úplně nejvíc a jaký vy máte názor na tuhle carnivore dietu. Mějte se krásně a dělejte, co vás baví.